videu. A dnešní video bude tady o mým kocourkovi, který se jmenuje Lucy. Jej. Co ty děláš? Asi se odpovědi nedočkám. No, takže tady máte teda pár faktů o něm a můžeme se na to vrhnout. Takže první fakt o mým kocourkovi je teda jmenuje se Lucy, je mu 5 let, narodil se v roce 2011, nevím přesně datum, je to teda kluk a je to trošičku divný, že se jmenuje Lucy a je to kluk, nevím proč se to tak jmenuje, nevím. Je kříženec s norskou kočkou, lesní, je? Haló? Je tlustej, je moc tlustej, protože tady žere nějaký granule, který jsou na dietu a jemu to vůbec nepomáhá. Váží asi 10 kilo, kdyby to někoho zajímalo, myslím, že ne. Rád si hraje s myšičkou, je? A pořád si s ní tady pinká. Má přezdívku sova, protože on má úplně ty oči jak sova, on pořád tak čumí úplně. A čumí pořád jak sova. Normálně ty oči, že? Ukaž oči. Ukaž oči. No já vím, že ti to vadí. Musíš to vydržet, čitínku. Má rád hodně kapsičky, ale po těch se vždycky pozvrací nebo posere. Takže je to docela takový divný, že? Sova. Haló. A má hodně rád, když se vyhřívá tady na okně, protože tam na něho svítí slunko. Má tam ještě dečku, takže to se mu líbí, že? No jo, furt. No, takže tohle bylo celý video, asi že pro Sohu už se mu to moc nelíbí. Doufám, že se vám to teda aspoň trošičku líbilo, pro mě to bude takový zážitek. A uvidíme se u dalšího videa, ahoj!